Vítej na minisérii Mastermindu pro ženy. Tato série obsahuje 3 cvičení. Každé jedno video má jedno zadání a každé zadání se věnuje určitému tématu. Toto téma konkrétně na hodnotový soulad. A hodnotový soulad si myslím, že je velmi důležitý, ať už si vybíráme jakoukoliv cestu podnikání anebo zaměstnání, freelancing. A je to důležitý z toho důvodu, že to velmi ovlivňuje to, jak dobře se nám bude v práci sedět. A přestože já miluju motivaci jako téma, tak jsem si vědomá toho, že motivace velmi rychle odejde. Všechno nové se po čase stane rutinní. A když máme tam ten hodnotový nesoulad, to znamená, že děláme třeba věci, které jsou proti nám, proti naší přirozenosti, proti tomu, čemu hluboce věříme, tak se to v té kariéře, v té práci projeví a každý den je potom náročnější a náročnější a to stejný je i v rámci podnikání. Proto jsem zvolila to, že bych chtěla, aby jsme si udělali hodnotový soulad v rámci jednoho velmi jednoduchého cvičení. Na to cvičení si prosím nachystej tužku a papír, nebo si to můžeš zapsat v notebooku nebo digitálně. Ale poprosím tě, aby si sedla a zamyslela se nad touhle jednoduchou, ale těžkou otázkou. A ta otázka zní, co se tak obecně říká. Snaž se tak jako dát si prostor a snažit se co nejvíc v úvozovkách být objektivní, co tě napadne. A řekni si, co se tak obecně říká o. A za to o doplň to, k čemu směřuješ. To znamená, pokud se chceš stát podnikatelkou, co se tak obecně říká o podnikatelkách. Pokud se chceš stát, pokud by si chtěla rozjíždět svůj projekt, tak se říká o lidech, nebo o ženách, který rozjíždí svůj projekt. Pokud jsi žena v technologiích, co se říká o ženách v technologiích, pokud jsi žena v politice, co se říká o političkách. A samozřejmě může to být i tak, že jsi teďka ve chvíli, kdy se rozhoduješ. Takže pokud není nic, čemu směřuješ, tak si alespoň řekni to, co jsi, jak jsi na tom teď. Takže určitě někde nyní jsi, na nějakém rozcestí. Klidně vem ten svůj současný stav, pokud tam není žádný cíl dopředu. A napiš si prosím otázku, co se říká, v mém případě by to bylo, co se říká o podnikatelkách. A vypiš všechny myšlenky, popiš papír a napiš všechno, co tě napadne. Dej si fakt na to chvilku, dej si na to 20 minut, 15 minut a projdi si, napiš všechno, co tě napadne. Začni psát. Zastav si prosím tě tohle video. Až budeš mít to všechno zapsané, tak se k videu vrať. Pokud se k videu vrátila teď, tak skvělý. To, co tě teďka poprosím, je, aby si rozdělila věci, které jsi napsala do pozitivního a negativního. Takže věci a neutrální. Můžou tam být neutrální obecné informace. Takže pokud jsou tam obecné informace, tak k ním napiš 0. Pokud je tam něco pozitivního, napiš k ním 1. Pokud je tam něco negativního, napiš k ním -1. Spočítej si, kolik máš pozitivních věcí, kolik máš negativních věcí, kolik máš neutrálních věcí. Když máš spočítané, kolik je jich pozitivních, kolik je jich negativních, ten trik v tom je, že když se tě takhle zeptám, co se obecně říká o podnikatelích, tak to nikdy není o tom, co se obecně říká, protože bohužel my neumíme myslet objektivně, ale skoro vždycky je to subjektivní. Takže z mozku se nám vynoří jenom to, co my máme uložené v hlavě. Někdy jsme si o tom vědomé, někdy si nejsme tím úplně vědomé. A zkus se na to podívat. A jakmile to tam budeš mít sepsané, tak se podívej se na to, které z těch věcí opravdu pochází z tebe, který si myslíš ty, které z těch věcí jsou věci, které tam máš nahozený od někoho jiného. Pokud přijdeš na to, kdo ti to tam hodil, můžou to být sociální sítě, může to být tvoje okolí, se kterým se bavíš, může to být prostě nějaký tvůj strach, může to být kamarádka, nebo kamarád, přítel, rodiče, cokoliv. To jsou ty zděděné myšlenky externí. Tak se zkus jenom podívat a zkus ty myšlenky rozdělit, které jsou ty, se kterými opravdu souzníš a které jsou ty, které jsou ti přinesené, to znamená, že ti někdo, že si je zdědila po někom. Jakmile toto cvičení budeš mít hotové a budeš mít tady tuhle mapu, tak to stačí a probereme si další kroky potom na Mastermindu zítra.
budu se na tebe moc těšit.